Takže toto je Igorovka Višňovská, toto je detektiv Marto a toto jsou úžasní lidé, kteří merali cestu sem do Betliara. Tak. A tam ještě je velmi veľa lidí. A ještě vonku je velmi veľa. A pozdravujeme vás a děkujeme. Děkujeme, že jste přišli. Teda vy si neprišli, ale tí ľudia, ktorí prišli.